fanoušci, vítejte. Jak bych to řekl? U svého pátu nahu Mafia Get. To je 8 pár na hru Mafia 2, tak a jako mě za Vita skletu. Já bych se rád už přesně na nějakou jinou postavu. Takže máme tu velmi oční a já si myslím, že Sako si vezmeme a bude to lepší. Tak, že podle mě Sako je více mafiánské. Když nás ještě nevzali, ještě nejsme trochu mafiánem, ale děláme mafiánské úkoly. Mám nějaké mafiánské známosti, což je úplně skvělé. Tak a jdeme si pro naše auto. Tak lidi se opravíme samozřejmě. Dáme si omezovač rychlosti. To je takový český gameplay na Mafia 2 u 8. party. Tak. Jak víte, udělali jsme dva party na hru Mafia 2. Jak víte, udělali jsme dva party na hru Assassin's Creed 2. Tak. A potom jsme vám nadala Assassin's Creed příště jednou, teda lidi, no. Ale já si myslím, že jsem si zvolil takovou dobrou hru, ne Assassin's Creed. Takže si myslím, že jsem zvolil perfektní hru, protože Assassin's Creed to je nějaká hra, která se hodí, ne? Tak, a tady. Tak. Později. To je docela dost, takže už je večer. Tak my jdeme zase a vyjdeme krásně nějaké jiné muzeum. A taky nás zase na velkou, ne? Musím říct, ten Henrik. To má syno. Tak a my se než do mého auta. A necháme se tam automaticky vést. Tak. Jak víte, nechali jsme tu benzínkovou záležitost. Takže já si myslím, že to vážně nutné dělat nějakou benzínkovou záležitost. Tak. Já myslím, že to asi víte nebo nevíte. Tak, já bych to řekl, 14. mise je v Mafii, ta nejdelší mise, ano. Kdyby si myslel, že ta druhá kapitola, 14. ta kapitola je nejdelší, kdyby si myslel, že druhá kapitola, ale 14. kapitola, kdyby si jeli, je vážně filmová. Tak.
dneska bych to chtěl to dotáhnout na 30 videí. Už to by něco znamenalo, ne? A je to, jak víte, je to naše první mise s Joeem. Někteří mě znáte z mého starého pro kanálu. A musím říct, že se vás nebaví, když děláme po tuto hru znova. Ale já jsem vlastně dostal chuť zase natočit na fish. A hlavně to dělám proto, že já už jsem zjistil, co dělat, ale konečně můžu stělat tu 15. misi na fish. A je to skvělé prostě. Konkurenční mafiáni, chlapče. To jsou konkurenční mafiáni. Teď klekali, jezdou a padali.
Barbaro, nebraňme to, co se chtělo, Ježíš. Máš do pistole, hned. Nebo hardcore fix. Stáde. Fuck yeah. Myslím, že jsem to povedla na stáde, ne? Jsem tady doufám. A teď, že se znovu to Ježíš děti rozstřelají. Oni tak si díle. Ale mají přestřelovačka se zdá jako oživot. He's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go. Tak, a tam je už jistý, zamykaj. Look at the Irish pilots. Brian O'Neill, a crazy big bastard. Not too bright. Usually works his high-end muscle. Yeah, I didn't think he was the brains of the operation. Shit, cops, come on, get out of the light, let's go! Give me a band, I'll go ditch the goods. Alright, man, meet you back home. Try not to get pitched on the way there. Tak, a toto by byl pro dnešní pát, konec. Ty hodně se loučíš, vzec a zdarec.